V tomto videu budu vyřezávat zase originální poličku, která bude vypadat jinak než ostatní. Jestli tě zajímá postup celý výroby, tak video dokoukej do konce. Tenhle nábytek bude dost podobný jak polička s Bulbosaurem, ale na poličce, co budu vyrábět teď, tak nebude Bulbosaur, ale bude tam papoušek Žako. A tady už mám samotný dřevo. Budu to teda dělat ze dvou částí, aby to nepraskalo. První si každou stranu zbrousím do roviny a pak to přelepím lepidlem. Ale jako úplně nejdřív si odkorním kůru. Při tom hoblování jsem si to dřevo aspoň mohl připevnit ke stolu, protože takový hoblování je celkem nebezpečný, ale nějak jsem na tom nepřemýšlel a udělal jsem to takto. Nebo jsem taky mohl použít nějakou šablonu, abych to měl rovnější. Teď už to mám dohoblovaný a půjdu toho šmirglovat do roviny. Potom jak si to vybrousím, tak to slepím lepidlem. Jako lepidlo použiju tohle lepidlo na dřevo od Patexu. Pak až mi lepidlo zatuhlo, tak jsem si to vzal dolů do dílny, kde jsem si vzal motorovou pilu a začal jsem to vyřezávat. První jsem si vyřezal dno, abych měl podle čeho dělat rovinu. Pak jsem si fixou nakreslil boky a ty jsem pak zařízl. Potom jsem si fixou nakreslil vnitřek poličky, který jsem pak vyřezal. Takový řezání je celkem nebezpečný, kvůli špičce lišty. Teď se na vyřezání dřevo nakreslím poličku, abych to měl trochu rovně. Pak až jsem vyřezal poličku, tak jsem si vyřezal papouška, ale to už jsem nenatočil, protože jsem na to zapomněl. Pak jsem to začal vyřezávat. První jsem začal od hlavy, pak jsem přešel ke křídlům a potom k ocasu. U tohle papouška je nevýhoda to, že má rozpažený křídla a je to tak dost křehký. Proto jsem musel mít dobře naostřený dlátka, ať je ten odpor ze dřevem co nejmenší. Pak jsem vyřezával nohy, ale protože jsem zjistil, že má krátký, tak jsem musel ještě kousek vyřezat poličku. To stejný i nohy, které jsou dost křehký. Proto jsem na ocas nechal takový stánek, aby se ten papoušek nezlomil. Celkem blbý u tohle dřeva bylo, že uprostřed bylo jádro, který na pevnosti moc nepřidává. A tak jsem to musel ještě dělat toto víc opatrně. Další náročná věc na papouškovi je vyřezat jeho peří, protože ho má po celém těle a je to celkem pracný. Navíc musíte si dávat pozor na směr, kterým to peří míří, nebo je taky třeba náročný vyřezat i stěny v poličce, aby byly rovný a v pravém úhlu. Já jsem to udělal rovným dlátkem. A pak jsem si vzal šmirgl papír a obrousil jsem to. Rychlejší by to bylo karbinou nebo vibrační bruskou, a tou jsem se tam nevešel. Každopádně, jestli se ti líbí můj obsah, tak mi můžeš dát like nebo odběr, nebo mi můžeš napsat komentář, co bych mohl zlepšit. Budu taky rád, když se podíváš na moje další videa, kde jsem vyřezával třeba Pokémon poličku nebo obrazy různých influencerů a rapperů.
Nakonec jsem si boky na police obrousil karbinou a potom vibrační bruskou. Použil jsem na to sadu několika brusných papírů, aby polička byla co nejvíc dohladka. Nakonec jsem si vzal včelí vosk a navoskoval jsem to. Vosk tomu dodal větší lesk a větší odolnost.